Ahoj, děti! Strana 13 je zakončena čtvrtým cvičením, což je slovní úloha, kterou si společně vyřešíme. Přečteme si zadání úlohy. Přečti a úlohu vyřeš. Výsledky znázorní na osách, to znamená zde. Ještě si musíme přečíst zadání slovní úlohy. Zdeněk měl 8 korun. Pepa měl o 3 koruny více než Zdeněk. Dan měl třikrát více korun než Zdeněk. Který z chlapců měl nejvíce korun? Pravítko už mám tady a potrhuji otázku. No a je to taková náročnější slovní úloha, takže mi zápis moc pomůže. Zdeněk. Informace. Zdeněk měl tady 8 korun. Takže 8 a jednotky korun. Tak jdeme dál. Pepa měl o 3 koruny více, a tohle je důležité, než Zdeněk. Takže. Zdeněk měl 8, ale minule jsem měl problémy, že když jsem použil ty jednotky, tak se mi to sem nevešlo. Takže já teďka ty jednotky používat nebudu. Takže než Zdeněk 8, ale o tři více. Takže o více. Sčítáme, přičítáme trojku. 8 plus 3 rovná se. 11. A ani tady nebudou jednotky. Prostě v příkladu, když nejsou jednotky, tak tam nebudou vůbec. A máme tady ještě daná. 3 krát více korun zase než zdeněk. Takže musím začít od Zdeňka, to je 8 krát více, 3 více, krát více. 8 krát 3 rovná se mm, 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 4 ano. No a teďka ještě znázorníme, protože budeme porovnávat tak různé barvičky. Zdeněk 8, takže takhle máme 10, 9, 8. Tak. Obtáhneme a nyní Pepa takže 8, ale 3 k tomu. 1, 2, 3. Ano, jasný, 11. Tak to jsme tady. A já jsem tady zapomněl napsat tu osmičku. Takže tady ještě zapíší 11. A obtáhneme, aby to porovnání bylo lépe vidět. Takhle. No a poslední, 24. Ha. Takže 10 tady je 20, tohle je 25, takže o jednu menší. Tady 24, na co, že my se to ptáme, kdo měl nejvíce, no tak tohle to vypadá nejdelší vyznačená osa, 24. Tak, porovnáme od nejmenšího, 8 je méně než 11 a to je ještě méně než 24 vracíme se k otázce, který z chlapců měl nejvíce korun. Můžeme odpovědět, Dan měl nejvíce korun. Takže Dan je to jméno a jsme na začátku věty a nepíšeme až od zhora, ale učili jsme se to od druhé pomocné linky. Takže tady, jak je to modré, Dan ze spoda, Dan měl, pozor, s háčkem, aby neměl, měl, tak, nejvíce, tady je měkké dlouhé i, měl nejvíce, nejvíce, nej a více, Čeho? Korun? Tak, ale tady to napíšu slovem. Jednotky jenom k číslům. Ko. Run. Tak. Tečka. No a podíváme se ještě na řešení. Hele. Tak, tentokrát taky bez jednotek. Ano, ono by se to tam špatně vyšlo. No a tady je ta odpověď trošku jinak. Nejvíce korun měl dan, ale vlastně výsledek je stejný. Takže fajn, v té odpovědi se rozhodněte, jak chcete. Hlavně, aby byla dobře. No a kdo má menší písmo, klidně tady. Tady a tady, tady, tady ne, a tady klidně můžete použít i ty jednotky. Dejte se do práce!